Zdravím tady Trout, vítám vás u 8. dílu Hearts of Iron 4, namodovaného na Pána prstenů, kde jsme hráli Mordor. V plánu bylo přivést zpět Saurona v plné síle, ale protože Frodo, ten chlapec jedna ušatá, tak se mu povedlo hodit prsten nakonec do Hory osudu, i když teda bez jakýchkoliv průvodců, tak Sauron je mínus, no a skřetí si budou muset poradit sami. Takže máme tady tuhle tu fešnou vlajku novou, máme novou radu Council of Orc Syndicates, což nám dává politickou sílu minus 30%. Naštěstí nemáme žádné další postihy. Jo, nemáme žádné další postihy a uvidíme, co s tím dokážeme udělat. Jaké rádce si tam můžeme teď vzít, když máme orky, že jo? A co všechno to značí. Hele, kluci, já bych jako strašně ocenil, kdybyste sejmuli tady tohle, protože aktuálně ta partička je tady. Neříkejte mi, že to musím udělat zase já, no tak jo. A ta partička je tady tak jako dobře rozbitá, takže by bylo super ji jako zlikvidovat. Tak, Gondor. Dobré, tady musíme dát pozor, abychom se nedostali do křížku s Rohanem, přece jenom pořád válčíme. Asi se mi nezměnila válka, že už jako neválčím s Rohanem, co? No jasně, nezměnila. Tak, výzkum, hele, výzkum. Ve výzkumu asi bychom chtěli možná vylepšit tu vlajku, ne? Jako já tady mám, počkat moment, pozor. Politická síla, to teď budeme potřebovat, navíc je to strašně jako málo toho. Tady máme, že dovážíme zbytečně moc dřeva, takže zrušíme dovoz dřeva. Nedovážíme kůži, no to je super. Tak, dobré, ty zase najednou máme ty kůže kotel, no tak jo. Nechám to být, protože kůži budeme potřebovat, rozjíždíme Light Cavalry. Já tam zkoumám tu Light Cavalry, nebo ještě neskoumám, musím se podívat. Tak, super, tady to máme vyčištěné, skvělé. Tak, bylo by super tady ty gondorské jako sejmout. Jo, kde naplánujeme další obklíčení, kluci? Tady by nám to mohlo vyjít. Potom bychom tím pádem obklíčili celou tady tuhle partu. Což by taky nebylo špatné, jak na tom Gondor. Gondor na tom ještě hodně dobře, on tady má velké města. Tak, my rozjedeme výrobu lepších luků. Což se nám teďko brutálně jako, že jo, ty nám to jo, jenže my zase nemáme ty strings, kurde. My zase nemáme ty strings, no tak to je pěkně v háji. Takže takto. Naštěstí bychom měli mít teoreticky, máme volné fabriky a teoreticky bychom měli mít volné někde, nebo my bychom měli mít docela solidní zásoby těch luků. Jo, máme 8000, takže přezbrojení bude fungovat docela OK. Co s tím budeme dělat dál, to nevím. Chceme ty tanky asi další, ne? Respektive Light Cavalry. Aha. Light Cavalry 4. Máme 50% slevu na to. Což nám dá 200 dnů. Protože ještě máme z 3/4 roku. Ale to furt uděláme dost rychlej. Dobré. Dáme si researchnout tady toto.
Ať to zvládáme. Teď je otázka, jestli chceme dál vyrábět ty... Počkej, tady si potřebuji opravit. A z nějaká cesta minus. Já potřebuju... Co chci vyrábět? Co chci vyrábět? Support equipment, to všechno chcete strings, no. To je trošku problém aktuálně. Můžeme vyrábět horse vagony, což máme 3000 ještě. A asi teoreticky bych tady jako mohl přidat. Tak, to bychom měli. Mrkneme se na... Ne, supply. Supply budeme mít... Supply budeme mít cajk, protože máme přístav. Ale já chci... Já chci s dovolením suroviny. Tak. Kůže, železo, nějaké strings? Tady jsou. O, tady jsou. Dobré. Přes Gondor se k tomu dokážeme dostat k nějakým, ale musíme ho zmlátit, že? Musíme ho zmlátit. Jo, zkusíme se tady nějak... Tak, super. Tak. Jedna z vás tady musí zůstat. A teď obklíčíme celou tady tuhle partu. Yes. Moment, další věci, co můžeme dávat. No a teďko. Tak. Resist... jo. Moment, jenže, jo, jasně, jenže já mám Resist Sauron. Galadriel a Celeborn opustili Středozem. Dobře, elfové odkazy. Jo, jenže já teďko tady nehodím ani Mount of Sauron a ani neudělám Resist Sauron Focus. Já neudělám Resist Sauron Focus, takže vlastně tady toto, tím pádem já nemůžu naplnit ničím. OK, tady máme co? Tady chceme něco? Tady chceme nějaké věci možná. To zase, jo? Civil economy. Tak, factory output. Můžeme mít další 12% z factory, ale bude nás to stát 5 civilních továren, což asi jako není špatné v tenhle tu chvíli. Já už mám civilních... Můžu mít míň stability, no to nechci. Consumer goods on factories, 5%. A teď je otázka. Dostat civilní továrny nebo si zvednout? Já si myslím, že zvednout si výrobu nepotřebuju jako úplně. Já si myslím, že výrobu zvednout nepotřebuju. Takže bychom si dali minus factories, ale spíš nejdřív nám hodíme něco, co nám dává tady. Nitfork Genius. Nahodíme si prostě ty. Nahodíme si teď stabilitu 5%, to není špatné. Stabilita plus 10% taky není špatná. War support mám 100%, tak je to v klidu. To nepotřebuju, Resistant, Tark Weekly, já to taky nepotřebuju. Army Experience, to by nebylo špatné. War support, food kapacita, army food kapacita. No buď tam nahodím stabilitu, anebo tam nahodím tu food kapacity, že? Supply range taky není špatná věc. Cavalry chief cost. Já si myslím, že my tady nahodíme prostě mobilization speed, nejspíš, ale stabilita 10% je dost dobrá. Stabilita je jako dost dobrá, no, takže tady to potřebujeme nějak vymyslet. Jo, já vím. Nejsou zdroje. Hruza. Tady jsme dodělali tohle. Tady jsme dodělali totok. A další věc, co chceme dělat, je... No, tady vlastně... Já to mám. Tak, buď můžu... Inscription, description.
Ve výrobě aktuálně nemáme co? Lodě, teoreticky. Longship, oh. Sailing. Mohli bychom longship udělat, jako asi jo. To bude něco jak ponorka, bych to tak viděl. Bych to tak viděl, že to bude něco jak ponorka, jako teoreticky já můžu zkusit udělat nějaké... Já bych teoreticky, když bych udělal... tak bych teoreticky mohl... Longship, 28, 24, to znamená... Se chceme dostat... Jo, to je jak ponorky, longship jsou ponorky. Longship jsou ponorky, hele jo, tak jdeme na možnictvo, protože... Ha, výborně. My bychom tady teoreticky mohli udělat nějaké vylodění. Jo, my bychom tady mohli fakt zkusit nějaké vylodění. A s tou frontou si poradit tímto způsobem. Tak, postupujte, kluci. Tady to drží, rohanští jsou zatím, kdo ví kde. Asi nemají, oni nebudou mít společně tu... Oni nebudou mít společně... Možnost chodit nikde. Tak, výborně, další výroba, tady máme toto. No a tady co s tím jako? Já bych si teoreticky mohl, že nechci nic tady dávat, a jenom čistě, abych mohl... Jenom čistě, abych mohl tu, no, Rally Troop to nemůžu dát. Proč ne? Protože... Jo, jasně, takže já se teďko nedostanu tady dolů vůbec. Já se tady nedostanu v, tady v těchhle z těch věcech vůbec nikde dolů. Vůbec nikde, OK. Takže v podstatě náš fokus je aktuálně skriplený docela dost. Aha, můžu dát maximálně tady toto, jo, jsou tady ty, jo, jsou tady, hele, jsou tady, že si můžu dát naval production, air production, constructions, army training, resistance, tady tohle můžu jako permanentně zapnout. Invite Isengard. Jo, a zase, velící parta je tady toto. Anti-elf pakt. No, v tom fokusu teda tím pádem jsme skončili. Jako tady, ne, jo, můžu opevňovat Blackgate, ale což mi dá jako Landforts, což jako... Research bonus na Field Hospital, což jako nepotřebuju. I když, můžu máme jenom 3 miliony lidí, no. Takže bychom měli takové ztráty. Naše ztráty jsou... zanedbatelné, zatím zemřelo nějakých 150 tisíc orků. Co to je? no, můžu tady posílit Dol Guldur. Aha. Jo, takže já potřebuju... Já nechci, já chci jako anex Dol Guldur, ale to musím kontrolovat. V míru existuje a je Puppet of Free... No jo, tohle zase neudělám, protože nemám tu... I když počkat, to by mělo být jako jejich ruling party, ne? Fortress of the Necromancer. Boost party popula... No, ne, můžu. Výborně, výborně. Takže jako fakt jsme se asi zasekli docela teď. Fakt jsme se asi docela dost zasekli. No, ale Gondor je docela v háji. Aktuálně je Gondor fakt hodně v háji. A, dobře.
To přejedem za frýskřety, ale hold smůla. Kdybychom za začátku jeli frýskřety, což by taky nemuselo být jako špatná věc, že? Kdybychom za začátku jeli frýskřety, tak neřeknu ani půl slova, protože prostě na to jedem, ale... Ale tady... No, tady máme... Tady prostě tady se nemám jak dostat, tím, že nemám invite Isengard. Core Isengard je super, když ho dobiju. Rally Troops to neudělám. Secure Blackgate, no. Jo, no prostě neudělám tady tohle celé. Takže teoreticky my musíme teď bojovat jako natvrdo nějakýma těma. Hele, můžeme si tady hodit Industry, protože proč ne? Můžeme si hodit Industry, jo, se zase někdo bouří, jak jste na tom, kurňa. 39, Republic of OK, civilní dohled nefunguje, takže vám tady nahodíme Local Police Force. Nahodíme Local Police Force a uvidíme, co, jak to dopadne. Já bych se musel podívat, jestli tam nemůžu nějaké MPky nahodit. To by taky možná jako šlo. Tak, Gondor je bez equipu. Super. Tak jo, my teď Jo, no jasně, já jsem navíc přišel velitele. Tady tohle to chceme, jo to je pro nás to ne. Field Marshal, New Commander. Skřeti jsou prostě mínus. Skřeti jsou prostě mínus. Já jsem přišel Jonas Gulli. To není zas takový problém, jakože úplně brutální, jo, ale... Určitě bychom teoreticky chtěli... Dobré, no tak hold nebudeme cvičit. Hold nebudeme cvičit. Tak, 24 a 18. A vy s dovolením to tady rozdělte si jenom takto, jasně. A vy, prosím pěkně, zaberte tady toto. Tak, super, jo? Takže máme tady tyhle ty strany. Možná bychom potřebovali nějaké special jednotky, special forces. Ideálně chceme, až budeme mít dalších 6. Až budeme mít dalších 6, tak bychom možná teoreticky mohli zkusit nějakou invazí. No. Naši kámoši jsou někde úplně v háji, ti si jako řekli kašlu na vás. Dobré, tady jsou všichni těžce nezasobení a my ty zásoby máme, takže když zkusíme nachystat ofenzivu, tady. A vám nachystáme ofenzivu. Tady. Tak uvidíme, co s tím uděláme. Tak. Počkej, proč vy tu ofenzivu nemáte nachystanou? Zajímavý. Jo, počkej, protože tohle je jiný Gondor. Aha. Jasně. Už jsem to pochopil, to je jiný Gondor, chápu. Tak, výzkum dokončen. No tak to potom taky sejmem, že jo? Tak bychom se s tím rozčilovali. Tak, tady nemáme co, naše výroba. Já bych teoreticky možná už aj rozjel. Co ty trolové, co je to zač? Co je to zač? Inscription, já bych potřeboval tady toto. Informace, to nám pomáhá přímo v bitvě. Trolové to možná bude muset vyrábět někde. Dva hobití od... Mě by zajímalo, jak se Frodo kurňa dostal odsaď zpátky. Jak to udělal?
Jak je to možné? Teď to je blbost přece. Tak. Útok, útok. Tlačte je, chlapci. Tlačte je, tlačte, tlačte. Na. Obklíčit. Zrubat. Tady potřebujeme tohle to dořešit. Tak, jo, to už je brutální převaha. Říkám, ta politickou sílu nemám. Oh, no nic. No nic, je to poučení pro příště. No ty, hej, ten Gondor už musí být úplně jako mrtvej. On má 14 divizí a má 25 tisíc mužů v záloze. No tak to seš, chlape, hodně mrtvej. To seš, chlapče, hodně mrtvej. Můžu já nahodit? Počkej, tyjo, počkej, hele. Já můžu nahodit? Ty kráso, já můžu nahodit normálně útok. Tady, že jo? Protože... A já tady ale přidám ty, já tady přidám ještě potom ty zelené, ty žlutí už tady dorazí. Pak budou... Tady je průchod? Ne, není. Pak budou... Tyjo, tady ty... Na ty hory bacha. Na ty hory hodně bacha. Tady je nějaký... Rohan? Což tady je nějaká země, jak se tam jde dostat, to nevím. Možná se tam dostat ani nejde. A mají to kluci automaticky, že? Tak... Tak, další divize, yes. O, oh, výborně. Změníme ti barvu. Třeba je modrou třeba. Blue one. Tak, a hnedka tady nahoď. Tebe. No a vy ale budete cvičit nejdřív. 100%. Aktuálně vás nepotřebujem. Tak ještě za to zabrat. Tak potřebujeme přístav, protože zasobování. Tak yes. Tady ty zasobování taky jako docela trpí. Tohle zrušit. Tak, výborně, další výzkum, další fabriky. Fabriky nejsou problém, problém je, že neufinancuju ty suroviny. A počkej, máme nějaké strings, dobře. Support equipment, něco málo tu je, já si myslím, že pojedeme ty... dobré, pojedeme prostě tady equipment, ať máme další, protože zatím nevyrábíme tak hodně. 130 denně je sice dost, ale není to úplně jako nejvíc, nebo jako není to... Tak, tady jsou normálně free gondoráci. Skvělý. Jo, tady nám to funguje, pecka. Zabrat. Tady nevím, co dělají, botři cvičí, jako správně. A
OK, stop. Halt, kluci, jo, musíme dobrat zásoby, jako v klidu. Tady zase nikde zásoby nejsou. Dobře, nevadí. Takže já si dám postavit zásoby. Nejde propojit? Tak. No výborně. Tak, dobré. Jo, budeme dělat zásoby prostě. Seberte, co můžete. No a co ty, co vy? Tak, vy, kluci, jste tady, takže vy, prosím pěkně. Vy půjdete tady. Rozhodíte si toto. A naplánujeme vám útok na hlavní město. Tak, jo. Výborně. Běžte tam, dořešte to. Tak, potřebujeme počkat, až tady budeme mít to zasobování. Až to tady zasobíme celé. Už to je? Ještě ne. Jo, koleje jsou, ale není ten zbytek, dobré. Tady musíme vyhrát. Jo, sice něco málo mi zatlačí, ale ne dost. Si myslím. No počkej, počkej, bacha jako. Ne. To je mrcha. On mi to prostě dobil. On mi to dobil a já jsem tam jako pracoval a stavěl. Oh, jsou prevítité, hrozné. Teď tady jako zažíváme nějaký brutální protiútok, co to je? Dobré, moment, v klidu. Takže, jde tak rychle, jo, pěkně pomaličku. Tak, tohle prosím zrubat. Tohle prosím zrubat. Zakopejte se, kde můžete. Aha, dobré, tady mě zabili. Dobré, to nic. Nic, kluci, nic. Likvidujte. Tak, co jsme, jak jsme na tom dál? Tady, dále. Railway. Takto. Spoury. Dobrý, relativně v cajku. Já se potom musím podívat něco, co mi dá, že ty spoury nebudou takhle brutální, no. Advisor. Chief researcher. Research. Oh, hele, 1% research za každých 100 000 ztrát. To není špatné, jako. To vůbec není špatné. Takže si hodíme či v researchera. Dobře, neutočte, kluci, jo? Sakra. Zase nějaký protiútoky. Jo, tady je hub, ale nestíhá to zasobovat, ale tady jako nikdo není s ní. Kolik toho má Rohan? Ty kráso, no, Rohan toho má fakt hodně, já nevím, jestli se mi tam chce pouštět, dokud tady žije Gondor. To možná budeme muset to...
A počkej, mi se ten hub nestaví. Mně se ten hub nestaví, to není dobrý. Halt. Co tohle to je? Co to, kde se to tady, proč? Kde se ten Gondor jako, co se to děje? 18, jak to tady najednou zase udělal? Ach jo. No, potřebujeme to tady zásobit, prkna. Pokud to nevyjde, já budu muset zase stáhnout prostě tu jednu orčí divizi. A jsem si myslel, že už to jako kluci... Že už to jako udržíme, no, udržíme prdla z leda. Ty mě tady tlačí teď docela hnusně, jako. Mě teď tady tlačí docela hnusně. OK. Zpět. No, to ne, to není dobrý. To není dobrý, já tady fakt nemám ty zásoby. Jo, a navíc to se nemůže bojovat, když se tam, nebo nevyrábí se to, když se tam bojuje. Do prčic. Tak jo, tak změna plánu, kluci. Hold, Rohan musí počkat. Gondor se zpamatoval. Kdy to bude? Oktober... 2, no tak musíme tady jako vydržet, že? Tak. Potřebujeme to, naštěstí jim taky začínají docházet zásoby, takže... Mi neříkej, že to ten Gondor uhraje na... Kde on nemůže mít manpower do prkna. Tak, máme to tady pomlácené, což je super. Hold, Rohan bude muset počkat ještě chvilku, co to je? O, nebudu si, děkuji, nepotřebuju non-aggression pact s váma. Jo, jsem tady neměl letectvo. Což vlastně je tady ta někde tato parta, ne, bombardéru, jo. To nemůžu. Možná ještě budeme jako stavět letiště, ty kráso. Možná ještě budeme stavět letiště. Kůží máme hromadu. Tak, super. No, nějak jsme tady zažehnali hrozící průlom krizí, kurník, bo by jinak bylo hodně na pytel.
To by jinak bylo hodně v háji. Dobré, Equipment není problém, což je super. Tak. Vám teda tím pádem hodíme, že chceme, ať se dostanete sem. A vy, ať se dostanete tam. No respektive, tohle vám zruším. Oni mi tady obklíčili nějaké divize, že mi to vychcípalo zase, kůrník. Že byly 20, bylo jich 24, že? Jaj. Do prkna. Tak. No, a co já teď potřebuju? Takže vy. Švihejte, kam potřebujete. Tady. Máme čas. Máme čas. Tady tohle si můžeme dát, protože to je prostě bonusy pro všecko, co máme. Krása. Jo, tady to už se k tomu nedostanu. Equipment je teda hotový a je to úplně parádní. Tak, tady. Luky. Luky jsou v podstatě... Já bych mohl kuše. Protože to je hard attack, což znamená proti obrněným cílům, že? A nebo můžeme tady specialitky, heavy infantry. 1000 jenom, manpower, je teda jedna ta. Otázka, jestli do toho vůbec chceme jet, no zatím asi ne, zatím pojedeme, můžeme tady jet supply věci. To můžeme jet, to jsou jako dobré ty doktríny. Land Doctrine z 90, to budeme moc za chvilku. Co mi to tady furt? Special Forces. Rangers, Movement, the Mountains, Effect, Rangers, Snow. Hory. No my podle mě řve... Jo, tady chceme. To nemáme. Air doktrínu to taky nemáme. Tak jo, jak to tady vypadá? Jak to tady vypadá? Zatím relativně OK. Potřebujeme tady vyrobit... Jo. Zas nemáme... Já si myslím, že teoreticky teď už bych mohl fakt jako dělat buď teoreticky přístavy, letiště bych mohl tady hodit. Jo, letiště, ať jako když už to máme, ty letadla kurně, to funguje, ne? No, ještě to bude měsíc trvat, než to tady vyrobíme, no. Ale jakmile to zasobíme, tak to by mělo pokryt v podstatě celou tady tuhle část, skoro celou tady tuhle část. No, ta organizace tam je štve. Jo, další lidi, super, takže sem. Tak, description, encryption, výborně, tady máme zase čas. Radarové stanice, to zatím necháme být, tady to taky necháme být. Infantry soft attack. To bychom taky mohli. Food silo, leather na farmy, jídlo. Maximální consumption je 8000 a my produkujeme 22, takže jídlo je úplně, jako jídlo není problém v podstatě aktuálně. Tady můžeme, jasně, light cavalry. Proč ne?
Tak, bonusy teď. Ne, výzkum. Stavba. To jsi na tom. 40 dnů ještě. Třetího to bude hotový. Tady máme další. Teoreticky bychom mohli tady ty support věci a rozjet. Jo, rozjet zákupy. Tak, já jsem fakt jako zvědavej. Dokážeme mi to dobít? Osmé, no třetího, a to bude ještě fuku, než se to zprovozní. Tak, zatlačte je. Jak můžeme tady takhle brutálně prohrávat? To mi vysvětli. No. Durinfolk was annexed. Co? Kde? Kdo? Jasný. Hele, halt. Dobré. Halt, kluci, jo? Halt, chápu. Prostě nemáme na to zatím. Nemáme na to. Nevadí. Co tady s tímhle? Tak, do třetí, šestého, už by to mělo být, takže zásoby by měly fungovat. Ne, ještě ne. Jo, počkej, to bude až za dlouho, jasně, to ještě bude za hodně dlouho. No, tak jako tady s tím nic neuděláme, ale jdeme, prostě děláme další skřety, takže... Infantry Expert. Ano, prosím. Infantry Expert. Yes, yes. Výroba. Výroba je jako naplné ty, to je fajn. Saboteur 2 to nechci tady mít, to mi bude akorát zbytečně mast. Takže zrušíme tady tohle. Plan value, risky, je to riskantní, no tak jako v klidu, to musíme vydržet. Musí ty zásoby, o sakra! Jasně, takže on mi tady prostě vytlačí, ale já vytlačím jeho. To je z těch zatracených jeho města. Tak, my jsme se dokázali stáhnout, což je fajn. Ještě na oktober, on se tam zase dostal. Naštěstí se nestíhají zakopávat tady s tímhle s tím. Tak, dobrý, držíme. Oni nemají zásoby a stejně. 40, hej, jim jako furt přibývají ty jednotky, to není dobře. To vůbec není dobře. Co to zasobování? 6. Teď se to tady musí, teď se to tady zákonitě musí zlepšit, neříkej, že ne. Prčíc. Jako ideálně by bylo udělat nějaký tady námořní obchvat, ale... se obávám, že to nebude úplně dobře fungovat. Tak, další jednotky. Jak jsme na tom teď? Pátého, no teď už by to mělo feature, ne? Ne. Šestého.
Jako kluci, pohněte s těma zase. Ah, výborně, už se tady ta situace zlepšila. Tak, skvělý. Ještě to není to úplně ideální. Ale třeba tady tyhle z ty divize už ty věci mají. Tě musíme vypadnout a musíme postupovat a musíme dělat ty zasobovací trasy, bo to jako se jinak nedá. Tak, prostě obklíčit. Klíčit. No, přesně. Tak. Geniální. Zabít. Tak, super. Tak, zabrat ideálně všecko, pokud možno. Rozpohybovat trošku tu frontu. Jsme tam? Dojdi tam. Třebujeme to přibrzdit. Ne, jsem tam dal blbého. Sakra, no tak nic, to jako to zatlačíme, ale není to dobrý, protože to sice zatlačíme, ale já jsem to chtěl obklíčit. Tak, skvělý. Takže spolehlivost, armor, main gun, engine, armor, spolehlivost, main gun, 105, MK1. Teď je otázka, jestli nechci náhodou ušetřit, abych to jako dokázal vytunit, kolik bych potřeboval. Tak nic. Hele, hodíme armor, main gun, hodíme engine. Tak a jedeme Light Cavalry MK1. Super. To bohužel nefunguje. No jasně, tady to taky bohužel nefunguje. Tak, tady to možná dokážu protlačit. Protože tady, když to protlačím, tak tady tohle dokážu obklíčit. Hele, tady mi to obklíčení bohužel nefunguje, ale to nevadí. To tady zkusím tak jako nějak vymyslet. Nice. Tak, zabít. Tak, super. Zásoby, výborně. Tady jako nějaká železnice je, ale potřebujeme 100% jako tady udělat další hub. Takže chci tohle a chci hub, chci ho udělat tady, chci tu prioritu švihnout nahoru. Další hub chci udělat, no zatím asi nikde, to se uvidí. Tak zatlačte, běžte tady. No, prostě teď zase tady ty zásoby nejsou, ale oni je taky nemají, takže... Potřebujeme zase zásoby, hele, další jednotky.
OK. Takže takto. Výzkum. Výzkum. Light Cavalry je. Takže to je v pohodě. Přemýšlím, jestli chceme Mounted Archers rozjet. Že bychom to tam jako nějak třeba popřidávali. Což možná by teoreticky aj jako fungovalo. Že nějací Mounted Archers. Ale ne, dobré. Jedeme ty. Jo, počkej to. Jedeme Longships. Ať máme. Ať máme nějaké ponorky. Ať zvládáme fungovat i na tom. Na... Tak, tady zásoby jsou, tady zásoby budou za nějakou dobu, jo, za 2 dny, hub se dělá, tak, ale teď to, mně se to tak jako nelíbí, jak je to tady takhle tak rozstřelené, takže zelení budou dole, a žlutí budou na vrchu, no ať to tady prostě tak jako, ať si to jako líp, ať to jako líp funguje, kurník. Vy teďko tady máte všechno tak jako rozstřelený po okolí. Tak, super, no a co teďko, jakože? Můžu raise the blaze gate? No teoreticky bych nemusel dávat nic, protože... O, zkusíme tady ještě něco jako pořešit s Angbarem, jestli jako něco kluci nechcou vyřešit. Kolik toho máte? Kolik jste toho postavili teď zase? 28 divizí, měli jich 12, tyjo. Měli jich fakt jako 12. Ne. Tam nemůžem, protože tady už to sousedí s Rohanem, kurdík. Tam nemůžem, protože tady už to sousedí s Rohanem, takže... Ale ne, zase mě tady se snaží zatlačit normálně, psycho. Hej, jim to vychází. Zapomeň. Tak, zkusíme tady tohohle chlapce obklíčit zase. Jo, tady nás zase zatlačujou, to není dobře úplně. Já ti dám! Tak máme nějaké scouts. No, hromada věcí, hele, můžeme další, tak. Co jsem tam chtěl dát, research speed? Asi jo. Tady nevím kolik, oh, no, už máme, hele, 3% tady v týdle, 200, tady jsme chci, ale jim chci po 1 milion, jako lidi. Tože je mazec. Tak, na chvilku tam budeme mít tanky, tady potřebuju bows. Musíme mít bows? Máme 5000 bows, to asi myslím, že není, jako spotřebu máme 4 a vyrábíme 13, takže bows jsou v klidu, equipment je v klidu. Možná ty tanky, nebo nějaké ty... Možná ty tanky, nebo support equipment zkusíme tady rozjet. Support equipment se hodí vždycky, že jo? Tak, motorized priority, to jsme si nahodili. To jsme si nahodili. Tak, dobré. A teď, výzkum, hele. Ne, nechci. Jsi prohrál válku, proč bych se s tebou měl bavit? MPci, jo, já bych si udělal možná MPky a udělal bych jako nějaké divize prostě na MPky, že? Já jsem si tam měl nechat ty orky, ty kurně, protože jsem mohl udělat MPcké, jako sabotéry, mohl jsem je předělat na MP. Mohl jsem je udělat na policii. Dobré, počkáme December a budeme dělat potom lepší equipment.
Tak, co ta výstavba? Prostě ne, no. Prostě to nechce fungovat. Ono by teoreticky tady bylo stačilo stavět jako hromadu jenom těch železnic, že? Aby ta železnice fungovala, tak stačí... Nebo jako ta železnice je dost dobrá taky na to zasobování. Ha, sakra. Solarské divize. Tak, tady nás bohužel zatlačujou, ale tady už nás jako asi nezatlačí. Co je ten hub? Jakmile tady bude hub, tak celé to bude fungovat. Tak, zap to. Zkuste to bránit. Nice. Jo. Tak hoši, jo, jako udělejte si místo, můžete se zakopávat, což je super. Jsem tady zase někde něco kliknul, macha. Tak, tohle výzkum, jo, já jsem chtěl ty zbraně, takže to počká, tady to asi taky počká, ne? Equipment, ty crossbows. Má čas. Tady. No hele, jdeme si udělat ty troly, mě zajímá, co to je. Mě zajímá, co ti trolové jsou zač. No, tady bohužel nemám vůbec nikde nic. A co dělá ten, co je Angmar zač? Co jako s čím on se, New Angmar. Warlords of Angmar. Je ve válce s Kingdom of Gundabad. Což je toto, hej, chudáci tady, chudáci borci, ti dostanou brutálně přes držku. A Gundabad je ten, jo? Je tam 16 divizí, kolik toho má tenhle previt? 100. No, Angmar bude nepříjemný. Angmar bude nepříjemný. Zase spoura někde moment. Spoura. 36. Ale jo, to musí nějak fungovat. Já to tam potřebuju přidělat. Výzkum. December, to ještě čas. Tady, nic. No tak jedeme political power. Protože tady nepotřebuju nic dalšího. Aktuálně. Blackgate, to nemá cenu jako řešit. Kopou do mě prostě těma nohama, to je boj. Dobré, tady jsme se museli stáhnout, dobré, nevadí. Tak, těžké boje s tím Gondorem. Jo, tohle mám a já chci, tím pádem jsem říkal, že chci equipment, že? Yes. Udělám equipment a potom tady mám další jako infantry a mobile, hard attack, piercing, prostě na všeho. Což je super.
Co ty zásoby? Tady to chybí, ty zásoby. Jediné, co potřebujeme, tak jsou prostě zásoby. Kdy to bude hotový? 28. ještě 20 dnů musíme vydržet. Ale já to stavím docela daleko od fronty, ne? Takže tady, tady to nesmíme odpřít. To je pro frontální útok jako psycho docela. Tak. To jsou nějaké bonusy. To je masakr. Jak to, že oni to tady mají takhle zasobované? To ne. Si říkám, tyjo. No, zásoby máme. Vyražte tady, kucí. Ne. No, oni mají zásoby a my ne, to není dobře. Já nevím, co tomu Gondorovi tak jako hrabe teď. Taky brutální frontální asalt. Masakr. Tak, tady chceme něco, no tady asi budeme chtít. Pacedosum, ještě to není. Tak, jo, jako ono to, když máme ty zásoby, nebo když tohle, tak to fíčí, my prostě máme dobré ty divize. My máme fakt jako luxusní, jenom musíme... Tak, já je tady potřebuji odříznout. Což nevím, jestli se mi povede úplně. Teoreticky by mohlo. Tak, co ty za... výborně, další, jas. Tak budete zatím tady trénovat jako tohle. Další fabriky. Takže. Hele, další fabrika a pak se uvidí, co tam budeme jako vymýšlet, no. Dobrá. Ale zase se musíme rozloučit, protože ten čas jako utíká, to je hrozné. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Ciao.